Ahoj, děláte něco? Já vám chci konečně po roce používání představit tenhle ten tesařský úhelník. Tohle je originál od firmy Svensson, tedy Speed Square, a tenhle ten velký 12-palcový je Big Speed Square. Rozdělím to na dvě části, ta první bude taková obecnější, ty základní triky, a ta druhá se bude týkat víc té tesařiny, znamená oboru, ke kterému byl ten úhelník původně vymyšlený. Trošku do historie. Vymyslel to pan Svensson v roce 1925 ve Spojených státech a v podstatě to způsobilo takovou malou revoluci, protože tam je použitá takzvaná metoda jednoho čísla, ale to se právě týká té tesařiny a budeme o tom mluvit až v tom druhém videu, spíš pro ty fajnšmekry, který by chtěli vědět, na co vlastně všechny ty stupnice a čísla na tom jejich úhelníku jsou. No ale mezi tím se rodina těchto úhelníků v mojí dílně rozrostla o další dva menší. Ten velký je v imperiálních jednotkách, čili palcích, a ty malý jsou metrický. Ono asi ten úplně původní byl v téhle velikosti, sedmipalcovej, kde ta odvěsna má 7 palců, v tomto případě je to nějakých 17,5-18 cm. No a ten velký, který mu se říká big, tak ten je 12-palcovej, což odpovídá 30,5 cm. Takže na nějaký větší věci tesařinu je asi lepší ten větší. Ty malý speciálně s tou metrickou stupnicí, jsou asi šikovný i do dílny, nejenom pro tesaře, samozřejmě i pro truhláře. Jinak tenhle ten je, světe div se, z Lidlu, takže značka Parkside, stál 199 korun, později ve výprodeji dokonce 99 korun, ale od té doby jsem ho tam neviděl. Kdybyste na ně narazili, můžu doporučit. Tenhle ten druhej se prodával pod značkou Hultafors, stál 499 korun a je takový výrazně masivnější než tenhle ten. Ale každý má trošku něco jiného než ten druhej, takže pojďme na to. Úplný základ je to úhelník, takže už z toho názvu je jasný, že podle něj můžete snadno rýsovat pravý úhel. Můžete podle něj rýsovat taky 45 stupňů a to aniž byste cokoliv s tím úhelníkem dělali, stačí ho přirazit tady tou zarážkou na hranu toho materiálu. Ale umí to i všechny ostatní úhly a to díky tady té stupnici, která je ve stupních od 0 až do 90. A díky tady tomu bodu, který se nazývá v originále pivot point, je to v podstatě takovej bod, kolem kterého vy otáčíte na hraně ten úhelník. Až se na hraně toho materiálu, stejně jako ten pivot point, ocitne ta hodnota, kterou požadujete. Takže třeba 25 stupňů. Těch 25 stupňů je v tu chvíli mezi kolmicí 90-stupňovou a tady tou odvěsnou. Jo, pozor, nekreslíte to podle přepony, jak jsem taky v některých videích viděl. A k hraně je ten doplňkový úhel, ten zbytek do 90 stupňů, takže 65. Pokud byste tedy těch 25 chtěli od hrany, tak ho musíte najít až na 65, pak víte, že tady je 25 a k té kolmici je ten zbytek, čili těch 65. Pak jsou tady další dvě stupnice, na to si už vemu ten metrický, ty jsou v centimetrech, jedna je tady ta, pomocí té v podstatě můžete odměřovat od hrany libovolnou vzdálenost od 0 až do těch, v tomhle případě 18 cm a udělat si tam rysku. A s tím souvisí ještě tenhle ten výřez, kde máte takový jednotlivý zářezy. Tady na té straně jsou zářezy na celých centimetrech, začíná to u 2 cm a končí u 12. A na té protější straně jsou půlky centimetrů, takže 2,5, 3,5 až 12,5 cm. A to můžete použít jako rejsek, to znamená pro rýsování čar, které jsou rovnoběžné s hranou v určité vzdálenosti od té hrany. Takže dorazíte na hranu, dáte tam tušku a jedete a děláte linku. Potřebuji třeba 5 cm od okraje, tak udělám linku. Další potřebu, dejme tomu 10 cm, udělám zase linku. A tady na té druhé odvěsně je taky stupnice, jenom taková dílčí. V tomhletom případě je třeba od 3 do 10 cm. A ta zase slouží k odměření nějaké vzdálenosti, buď to od hrany materiálu, anebo třeba od linky. Vy si dáte pětku a víte, že když tady nakreslíte čáru, takže za prvé bude kolmá k té hraně a za druhé, že bude 5 cm od té hrany. Můžete to ale právě dělat nejenom od hrany, ale kdekoliv v ploše, kdy si tam narýsujete třeba linku a vy od ní potřebujete další, která bude 5 cm vzdálená, takže tou pětkou najedete na tu původní linku, nakreslíte další a víte, že ji máte přesně v té vzdálenosti, v jaký potřebujete. Tohle všechno má i ten Parkside. Jediný, co tam právě chybí, jsou ty zářezy na práci s tím rejskem. Nerozumím tomu proč, je tady ten výřez, ale prostě není nějak cejchovaný, není tvarovaný. Zase je o dost tenčí ten úhelník,
Takže můžete využít skutečně i tu milimetrovou stupnici, protože u toho tlustého by se po těch milimetrech asi hůř přenášely ty míry na ten materiál. Takže říkám, každý má něco, já používám rád oba, trošku se doplňujou a hlavně mám vždycky po ruce aspoň jeden. U toho imperiálního jsou ty výřezy samozřejmě delší, takže je tam větší rozsah. A tím, jak je to v imperiálních jednotkách, tak tady to není po půl centimetrech, ale po čtvrt palci, což je 6,35, takže ty rozestupy jsou ještě o trošku větší. Ale zřejmě pro tesařinu je to úplně dostatečná přesnost. A teď se dostáváme k věci, která je trošku paradox, protože to určitě vynálezce v roce 1925 nemohl předpokládat. Nicméně dnes se to k těmhle účelům používá. Hlavně na řezání pravýho úhlu, vy to zase dorazíte na hranu a v podstatě podle toho vedete tu pilu. Koukal jsem, přemýšlel jsem, jestli je lepší mít to zaražený takhle, anebo obráceně, a dospěl jsem k tomu, že obráceně, a to z toho důvodu, že pokud ten materiál je užší než ta odvěsna, tak ta část, která vám tady přečnívá, tak vám vede líp tu pilu do řezu na tom začátku, což je potřeba, zatímco na konci tolik ne, takže proto je lepší to dorazit takhle. Můžete to držet buď to rukou, anebo si to klidně chytit svěrkou, abyste měli jistotu, že s tím nepohnete. Zase to chce trošku cviku, ale funguje to výborně. U toho úhlu 45 stupňů je to už trošku horší, protože záhy zjistíte, že vlastně, když už vyjíždíte z toho pravítka, tak ještě zdaleka nemáte dořízlej ten materiál. Takže pokud chci řezat 45 stupňů, tak používám ponornou pilu s lištou a podle tady toho úhelníku si nastavím tu lištu. To pak funguje úplně výborně. A poslední věc, kterou vám teď chci ukázat, je, že se s tím úhelníkem dá velmi pohodlně otevírat pivo. Nejenom jako, že si to opřete o prst a otevřete to s tím jako s kteroukoliv jinou hranatou věcí, ale pokud použijete tenhle ten výřez a tenhle ten doraz, tak s tím můžete páčit jako úplně s klasickým otvírákem, kde je to samozřejmě mnohem snadněji. Ale to je další věc, kterou určitě pan vynálezce nezamýšlel. Tak to byl první díl o úhelníku typu Speed Square a někdy příště se budu těšit u dalšího. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco.